Hezký den, vítám všechny u dalšího rozhovoru na téma spokojený osobní i pracovní život. Dnes s paní Veronikou Vývekovou a s panem Petrem Janem Křenem. Moc děkuju, že nás pozvali k sobě domů a že se s námi podělí o svoje poznatky v této oblasti, jak osobní, tak i poznatky, které získali ze svých četných vlastně seminářů a besed s lidmi nebo konzultací. Veronika vlastně se věnuje hlavně oblasti vzdělávání, a nově i tématům ženským. Říkám to správně? Jo, jo. A Petr je vlastně podnikatel, kterého zajímá, jak zlepšovat život ostatním, takže působí i jako školitel, mentor, konzultant a založil projekt Milionový lídr, který má teď svůj nějaký vývoj, o tom se ještě dozvíme. Ale než přistoupíme k nějakým konkrétnějším věcem, ráda bych se zeptala, protože máte oba velice zajímavou práci, která vás, předpokládám, naplňuje, jak se vám daří tu práci vlastně sladit s tím osobním životem? Protože vypadáte, že i osobní život máte velmi spokojený, tak jestli byste se k tomu mohli vyjádřit, jak se vám daří? Jak se nám daří? Tak má to samozřejmě nějaký svůj vývoj. A od takových těch chvil, dnů, týdnů, kdy je naprostá harmonie, až po chvíle, kdy je člověk nervózní z toho, jestli jde tím správným směrem a jestli to, co dělá, je to správný. Takže asi to není takhle. Má to krásnou křivku a myslím si, že to je potom takový hezký, dynamický. Jak to vidí muž? Tak muž to vidí podobně. Vnímám to podobně. Pro mě naše partnerství a náš vztah a vůbec vlastně to společné fungování, soužití je něco, co mě hodně naplňuje, co mi samozřejmě do života přináší spoustu výzev, protože máme společně několik dětí a pro mě jako pro člověka, který mnoho let podnikal a byl jsem orientován, řekněme, primárně sám na sebe, tak jsou to nějaké nové impulzy a nové situace, které se vlastně taky učím zvládat a které mě právě posouvají v tom mém vlastním podnikání a v té mé práci s lidmi. Vnímáte to teda oba tak, že vlastně ty děti jsou taková velká naše příležitost k tomu našemu vlastnímu osobnímu rozvoji. Většina jakoby lidí nebo hodně lidí vnímá děti jako někoho, koho by měli něco učit. Mm-hmm. Ale často se teďka už setkávám s tím, a já sama to můžu taky za sebe říct, že naopak ty děti nás vlastně rozvíjí, oni nás, že my vlastně díky nim můžeme zlepšit něco sami na sobě. A růst. Tak a růst. Mm-hmm. Vnímáte to tak? Vnímám to úplně stejně. Chvilku mi to trvalo. Možná pár let. Než jsem to vlastně pochopila, než jsem pochopila, o co v té hře vlastně je, protože jsem si z toho vytvořila nějakou hru, a že hra vlastně na autoritu, hra na mámu a děti. A takže mi to nějakou dobu trvalo. Nějakou dobu mi trvalo, než jsem pochopila, že klidně se můžu dětem omluvit, že klidně jim můžu přiznat, že jsem chybovala, nebo že jsem něco nezvládla, nebo že něco nevím. Myslím, že to není úplně, aspoň teda za mě, jako za dětství to nebylo běžný. Takže to, že ty děti opravdu jsou velkými učiteli. A myslím si, že to je přirozený, protože o tom je ta evoluce, že ty děti by měly být vlastně lepší než rodiče. No. Tak je to tak? A jsou to velký výzvy. Všechny ty fáze. Puberta, předpuberta, první puberta, osmá puberta. A když se člověk nějak adaptuje a smíří se s nějakou skutečností, že něco tak je, tak ono už to za chvilku zase úplně jinak. Takže člověk začíná znova. Ale jak říká pan Štefl, změna je trvalý stav, což se mi moc, moc líbí na ten termín. A je vlastně jenom na nás, jestli jako připustíme, že ty změny jsou nutné, nedá se jim vyhnout. Ale vlastně jestli ta proměna, která zatím vlastně jde, tak jestli my v ní budeme jako v oběti a budeme ji vnímat jako, že no jo, ten za to může, to za to může, ta situace nebo ta, anebo jestli si řekneme, tak jo, tak další hra a jdem do toho. Zkusíme, jestli zase se posuneme o kus dál.
Jakou roli třeba v tomhle vašem uvědomění hrálo to, že jste vlastně vzdělávala dcery doma, že nešli hnedka do školy, jak je zvykem v 6 letech? Myslíte si, že by to probíhalo třeba, kdyby chodili do školy jinak? Nebo já vím, že to takový těžký odhadnout, ale určitě na to nějaký náhled máte. No já když to vlastně porovnám, otázka zase, jestli se to dá porovnat, ale teď obě dvě dcery už chodí na 8. gymnázium, ta starší už 4 roky, vlastně 4. rokem, takže 5 let byla doma, 4 roky už je teď ve škole jako v instituci a musím říct, že ten rozdíl je veliký. Že i když vlastně v období, kdy ona už nastupovala na střední nebo na to 8. gymnázium, tak vlastně už měla nějaký balík dovedností, který si myslím, že získala právě tím, že jsme byli spolu doma, že jsme spoustu věcí mohli vychytat a mohli jsme o tom mluvit a diskutovat. Ale potom, když vlastně nastoupila do školy, tak různé situace, které tam nastávaly, tak jsem si řekla, tyjo, jak by my jsme to vlastně dělali, kdyby do té školy chodila už od těch 6 let, protože nestačila bych to asi ve všechno odchytat, že i teď, a to si myslím, že jsou, obzvlášť ta Sára, ta starší, je hodně sdílná, takže mi o svých problémech nebo starostech ve škole povídá. A myslím si, že to právě i díky tomu, že jsme to měli takhle od malinka vlastně nastavený, že jsme se hodně bavili a snažili jsme se, jak vlastně když jsme byli doma, tak v rámci toho našeho domácího vzdělávání, tak potom i v rámci té komunitní školy, kterou jsme měli v Sázavě, kde jsme jednu dobu měli i 10 dětí, tak vlastně všechny ty konflikty, které mezi dětmi vznikaly, tak my jsme rovnou na místě mohli řešit. A pak jsme se to maximum třeba mohli ještě doma rozebírat. Jo? Ale když mi teď přijdou domů v 6 hodin, 7 večer, vyběhnou nahoru po schodech a maximálně tak jako se běhnou, když je večeře. A to se fakt snažíme nějak přesvědčit, že mobily pokud možno nahoře nebo vypínat. Aby jsme aspoň měli chvíli časy s nima povídat, ale je to málo. To už je asi těžší pro vás, jako pro matku. No. Pro ty děti, pro ně taky přirozený. Pro ně už je to přirozený, no. A taky se hledám tu hranici mezi tím, že Sáře už je 15, už vlastně má jiný zájmy, jiný potřeby. A mezi tím, jako kde je ta hranice, kdy máme pořád ještě ty děti nutit do toho rodinného života. Jakože teď jdeme spolu na výlet, jdeme spolu někam do kina nebo do muzea, povídáme se spolu, teď je společná večeře nebo společný oběd, nebo společně uklízíme, společně vaříme. Tak ta hranice, no, mezi tím, že... A to si myslím, že opravdu díky tomu domácímu vzdělávání, že jsme ten první stupeň byli doma, tak to máme takový jako ještě hezký. Když to vnímáte tak, že vlastně díky tomu, že vlastně jste tu rodinu jakoby neroztrhli, tím, že to dítě, protože ať se budeme povídat co, tak prostě když to dítě v 6 letech do té školy nastoupí, tak to tu rodinu vždycky nějak zasáhne. Jo. Že se vlastně tomu dítěti vytvoří takové nějaké jako základy, z kterých potom může těžit pro ten budoucí život. Jo, já jsem o tom přesvědčená. A mám i vlastně i zpětnou vazbu, což mě moc těší od jejich třídních učitelů, kteří už mi vlastně od začátku a pořád mi to vlastně říkají, že holky jsou krásnou reklamou na domácí vzdělávání. Takže žádný obavy, že nejsou socializovaná. Ježiš, vůbec. Většina rodičů v tom školách moc se setkává s tím zaklínadlem socializace vždycky. A vlastně jako, ať si vzpomenu na jakýkoliv dítě, který byl v domácí vzdělávání, tak já nemůžu říct, že by nebyl socializovaný. I ty úplně největší introverti, tak vlastně fungovaly normálně. Jo. Takže nevím, proč se tě pořád straší. Já bych navázala jenom zpátky k tomu našemu tématu, i když ono to není jako zpátky, ale to téma festivalové letošní je naplněný osobní a pracovní život. Chtěla bych se ptát třeba Petra, když teď jsme se o tom s Veronikou bavili, jak ty děti z čeho jakoby rostou, protože ta premisa je, že každý ten člověk to dítě ví, co chce dělat, co má rád v životě, co by rád dělal. Jestli vy, když se třeba setkáváte s lidmi, kterým, já nevím, dostanou se do těžkostí ve firmě, něco jim dál nejde. Když s nima potom jakoby procházíte třeba ty důvody, proč to nejde, dostanete se někdy třeba k tomu, že vlastně dělají práci, kterou nikdy dělat nechtěli? Stává se to, nebo? Já myslím, že se to stává poměrně často.
My vlastně i občas spolu jezdíme na besedy, kde já vlastně Veroniku doplňuji. Doplňuji z toho pohledu, že hlavním tématem v těch besedách je to domácí vzdělávání, kde se bavíme o tom, jestli a proč a vlastně vůbec, jak vůbec funguje vzdělávací systém v České republice. A já tam vždycky dávám jako doplněk právě to, že já se pak potkávám s výsledkem toho vzdělávacího systému. Tady u nás, to znamená s dospělými lidmi, kteří vlastně pak ve svém životě vlastně bojují o to vlastně, jak vůbec ten život žít, jak vůbec fungovat, jakou práci mít. A častokrát se vlastně dostáváme právě do toho, že je tam spousta bloků, spousta různých obav i právě z toho třeba dovolit si to i dělat práci, která mě baví, protože teď dělám něco, co mě sice nebaví, ale splnil jsem tím sen třeba svým rodičům nebo někomu jinému. A to je něco, co myslím, že hodně lidí v sobě má, že vlastně jsou v zajetí nějakých svých obav, svých programů, které vlastně vznikly už dávno v minulosti. A je to něco, co se samozřejmě snažíme zase u našich dětí samozřejmě nějak na to už myslet dopředu a pracovat s tím. Ale vždycky je dobré si uvědomit, že aspoň myslím si, většina rodičů se snaží dělat v daném momentě to nejlepší, co ví a co umí. No. Bohužel ne vždycky to má ten výsledek, který třeba je pro to dítě ideální. Stává se někdy, že třeba ten člověk, který si k vám přijde pro radu, je třeba překvapený z toho, že najednou dojde k tomu, že nechtěl být manažerem firmy, ale že chtěl být třeba truhlář, jako teď úplně vařím z vody, ale tak mě to jako napadá, jestli třeba člověk má to vnitřní přání v sobě tak potlačené, že pak je najednou překvapený, že no jo, vlastně já jsem tohle ale nikdy dělat nechtěl. Jestli se tohle stává, já nevím. Já jsem se tomu musel usmívat, protože já jsem shodou okolností před lety zažil přesně opačnou situaci. Opravdu, kdy ke mně přišel člověk, který právě byl vyučený truhlář, ale objevil v sobě obchodní a manažerské dovednosti, které jsme společně rozvíjeli a on byl vlastně úspěšný v biznisu. Ale to byl vlastně příklad toho, že on vlastně šel za tím svým snem, za tou svojí touhou, za tím, že chtěl realizovat, v čem se cítil dobře. A to nebyla ta truhlařina. To bylo něco, co bylo možná pro něj ten koníček, ale jeho bavila práce s lidmi, chtěl pomáhat rozvíjet lidi, chtěl dělat biznis. Ale ten opak samozřejmě je také velmi častý a to je, že vlastně lidé dneska dělají něco jenom proto, že jim to zaplatí složenky, zaplatí hypotéku, ale ve skutečnosti cítí, že to není ono. Takže na tu otázku, jestli jsou překvapení, já myslím, že oni překvapení moc nejsou, protože ta moje role není jim sdělovat něco, co by nevěděli. Já vlastně funguji jenom jako nějaké zrcadlo, kde přes otázky a přes to, že vlastně se pouštíme do hloubky toho tématu, tak vlastně odkrýváme víc jejich nitro, pokud oni to dovolí. A tam ty odpovědi stejně oni ví, akorát vlastně pomáháme vytahovat na to do vědomí a v tom vědomí vlastně, když se to vysloví, tak samozřejmě tam pak dochází k nějakým procesům, kde ten člověk začíná přemýšlet nad tím, že ten život by asi chtěl žít jinak a vlastně můžou se spustit nějaké procesy, aby v tom životě byl právě šťastnější a nejel v tom krysím závodě, ve kterém často jede. Často jede a předává to potom třeba i svým dětem. Mm-hmm. Když to myslí samozřejmě, já nemyslím, aby se lidi dávali za vinu, každý chce pro své děti to nejlepší, ale někdy třeba stačí nad tím se jakoby zamyslet, jestli to nejlepší, co máme my v hlavě jako rodiče, je to i to nejlepší pro ty naše děti. Že? Mm. Já tam, myslím, můžu to doplnit, mě častokrát mě brní v uších, když rodiče říkají, zvládli jsme to my, jo, vydrželi jsme to my, tak oni to taky musí vydržet. Mm. Jo, to je velmi, velmi drsné vyjádření, které vlastně svým způsobem je pomsta na dětech vlastně. Musel jsem to zvládnout já, tak ty to zvládni taky. Jo, myslím, že to není správná cesta. Určitě já musím teda přiznat, že tohle slyším taky velice často, že to i vlastně co se týče těch nejmenších dětí, že teď jako, že prostě nesmí se moc nosit to dítě, aby se nerozmazlilo, nesmí se, když ho budeš pořád nosit, tak by, že to je vlastně, to se dá asi najít ve všech fázích života, kdy vlastně jakoby ten rodič přesto, že to dítě miluje, nebo i partnera miluje, ale chce pro ně to nejlepší, a protože málo kdo je tak očištěn od těch programů, kterými si prošel.
že by to byl schopen rozpoznat, tak je nevědomky vlastně předává takhle dál. Ale já si právě myslím, že třeba, jak jsme se už o tom bavili, pokud se těm dětem vlastně nechá co největší možný potenciál, jako aby ho mohli rozvíjet, ten potenciál mají, ale aby se jim jako nezužoval tím, že se dají do nějakých těch zařízení, že potom je pro ně asi mnohem snadnější ten svůj vnitřní jakoby hlas toho, co by chtěli dělat, slyšet, než třeba to máme jako naše generace, kdy jsme tu možnost to takovou úplně neměli. Ale i tak, jako, co vy vnímáte třeba z pohledu partnerství v tom osobním životě, co je jakoby omezující v tom partnerském stavu. Vy vlastně máte teď v plánu i partnerské semináře pro lidi. Takže mě zajímal pohled ženy a pohled muže, kde vlastně jsou největší zádrhy v tom partnerství, protože i tam určitě nějaký bývají, jestli to už máte nějak vysledováno nebo v osobních zkušenostech. Určitě žádné zádrhy nemám. Tak já hodně vnímám, že ty zádrhy jsou hodně, třeba v mém případě, hodně v dětství. Hodně nějaký zažitý vzorce chování nebo zažitý vzorce, který si naše generace a obzvlášť teda po té ženské linii táhne, Bůh ví odkud. A vlastně to objevit, jako najít to, že vlastně jednám ne z mý pozice, jako že to si přeje moje duše, to si přeju já, ale že to je nějaký naučený vzorec, tak ne vždycky je to jednoduchý. A opravdu mám pocit, že my jsme jak cibule, že vždycky na povrchu jsou, jak ta cibule má takovou tu slupku, takovou tu tvrdou, tak to je takový to hodně viditelný. A to jsou věci, na které si myslím, že lidi už jako umějí pracovat a že jak se o těch věcech jako hodně mluví a dá se to načíst všude možně. Takže takový ty jednoduchý vzorce si myslím, že člověk jakoby pozná. A když chce se posouvat v tom partnerství, tak to může sundat a odstranit. Ale potom ta cibule má ještě takový ty tenoučky, plátečky a to někdy je to tak průhledný, že si myslím, že spoustu takovýchhle různých nánosů a těch slupek se nedá na ně přijít, když ten člověk je sám. Že vlastně to partnerství hodně pomáhá k tomu, aby se ty věci otevřely. Jo, takže jako být sám je vlastně hrozně jednoduchý, když se to tak vezme. Jako když odstraním nějaký problém jako finanční a tak dále, to, že by dítě měly mít jak mužský, tak ženský element doma, aby prostě čerpali z obě dvě energie, tak vlastně být sám je vlastně jednoduchý. Ale zároveň nás to nenutí tyhle ty věci jako vytahovat na povrch a ty slupky prostě sundávat. Možná proto je v dnešní době i spousta mladých lidí single, že možná si jim do toho nechce. Protože to není nic příjemného, to odstraňování těch slupek. Že? Tak, není, no, ještě vlastně, když se do toho míchá vlastně povaha toho člověka, že? Tak já jako beran, tak velmi, velmi těžce jako přijímám, že třeba Petr má pravdu, tak já se vždycky jako zabejčím. A Petr už se mi jen tak jako směje. Včera také prochechtal celou jízdu, pomalu, nebo skoro celou jízdu na kole. Jo. Mě smál. Ale to je vlastně na tom to hezký, že když v tom není to napětí a ta zloba, ale když už se to hodí do té fáze, že už ty lidi na sebe jako reagují ne podráženě, ne agresivně. A samozřejmě jako ne, vždycky to jde a vždycky se dostaneme zase zpátky někam. A nevím, jestli je vždycky nutný jako to pojmenovat, jo? že něco mi to dělá, protože mi tenkrát někdo ublížil. Ale jenom být si toho vědomý. A já se teď snažím, jako, nejde to vždycky 100%, ale že se snažím si říct, jako, to byla minulost. Já nebudu furt žehrat jako, na minulost, že jaký jsem měla dětství a jaký jsem měla tohleto, jak to bylo ve škole a tak dále. Ale vlastně teď jsem tady a teď buď to právě budu tou obětí a budu si furt stěžovat. A nebo si něco udělám, nebo se pokusím to nějak změnit.
A vidím to i vlastně na těch našich dětech, že to, že i oni už mají nějaký vzorce v sobě a ještě se skládáme samozřejmě z genů mámy, táty a vlastně babičky a dědečka a prarodičů a teď se to jako táhne, že jo. A tak vlastně to mi jako přijmout, jako s láskou přijmout, že mám za sebou jak to vlastně negativní, to ošklivý, tak ale zase na druhou stranu mám tam tu obrovskou energii toho rodu. A vlastně a můžu z toho čerpat. No, takže jako vždycky se na každou tu situaci můžeme podívat, jako že to je hrozný, že jo? Nebo že to je že to je nějaký posun. No. Vás se včera jelo na kole. Nádherně. Já jsem si tu jízdu opravdu No, tak se smálo. Užil jsem si celý náš rozhovor. Ale je to zpátky k tomu té otázce nebo k tomu tématu partnerství, tak ta právě informace, že pokud člověk vlastně chce žít, a on to bude trošku v kontrastu s tématem vašeho festivalu, ale pokud chcete žít šťastný a spokojený život, tak nemůžete být v partnerství. A teď samozřejmě s nadsázkou říkám, ale opravdu je to tak, protože vlastně v momentě, kdy se člověk rozhodne jít do vztahu, do partnerství, tak vždycky automaticky prostě se začnou vlastně vytahovat z nás právě zaběhnuté vzorce, vlastně modely, které jsme zažili v dětství. A to jsou ty vlastně slupky té cibule, které je zapotřebí vlastně postupně odstraňovat. A já vnímám, že je strašně moc důležité se uvědomit a říct si vlastně, proč vůbec ti dva do toho partnerství jdou. Protože mnoho vztahů a když vezmu jako třeba nějaké své minulé vztahy, tak člověk do nich vstupoval z důvodu, aby třeba nebyl sám. A další spousta důvodů, které tam můžete najít. A v momentě vlastně, kdy se řekněme, tyto určité míry povrchní důvody naplní, tak v tom vztahu začne něco skřípat prostě. V tom vztahu začnou opravdu vylézat z každého z nás ty démony, které tam máme. A to je přesně ten moment, kdy si myslím, že v těch vztazích dochází vlastně k takovému zásadnímu rozhodnutí, jestli se v tom vztahu pokračuje, anebo jestli zase se přehodí výpka a zase se vlastně jde tou snažší cestou, to znamená zase si najdu někoho, kdo mi naplní tu moji potřebu, tu moje prázdno, které v sobě mám například. A to vlastně nalezení a vůbec definice nějakého toho hlubšího smyslu toho partnerství, toho vztahu, si myslím, že je to, co má šanci ten vztah skutečně jako posouvat dál dopředu. A to je to, čemu se říká práce na vztahu. Jo, že si myslím, že vlastně práce na vztahu z mého pohledu spočívá v tom, že každý v tom vztahu pracuje na sobě, pracuje na věcech, které si vlastně díky tomu druhému uvědomuje. Kdy si třeba uvědomím, že v nějakých momentech reaguji na Veroniku tak, jako jsem třeba kdysi reagoval na moji mámu, protože si neseme právě ty vzorce vlastně dítěte vůči vztah dítě a rodiče, vztah dítě a matka, vztah dítě a otec. A vlastně je důležité si uvědomit, jestli v daný moment skutečně reaguji adekvátně jako dospělý člověk, anebo jestli tam v daný moment vlastně jsem nespadnu do nějaké té role, té bolesti třeba toho vnitřního dítěte, které vlastně každý v sobě máme a kde se může vlastně pak odehrávat nějaký děj, který vůbec nevím, co se to teď se mnou děje, proč reaguji na zdánlivě banální situaci úplně neadekvátně. A ono to vlastně může být způsobeno právě nějakým zážitkem někde v minulosti. A já o tom mluvím, protože samozřejmě to není výmluva, abych jako stále dál takhle neadekvátně reagoval a vlastně řekl, já za to nemůžu, protože v dětství bylo něco, ale spíš jde o to si to vůbec připustit, uvědomit si to a pak samozřejmě na tom pracovat. To znamená pracovat na třeba přijmutí té situace nebo i na tématu odpuštění sám sobě a rodičům. A to je ten, řekněme, vývoj, který si myslím, že každý z nás bychom měli projít, abychom mohli pak právě mít ten šťastný a naplněný jak vztah, tak
taky život. Takže prostě nestavit se do role oběti, ale vzít si z toho nějaký ten tu sílu do toho budoucího života, že vlastně mít v podstatě, ono někdy to asi nejde hned, ale mít z toho třeba jakoby zpětně i radost, že jsme měli tu možnost si tím projít a posunout se někam dál. A vlastně i minulý partnerství, tedy, nebo vztahy různý i pracovní, tak vlastně jim poděkovat, jakože, že si myslím, že mnoho lidí zůstane zaseklých v tom, že mi někdo tenkrát ublížil. A vlastně kdykoliv si na to člověka vzpomenu, nebo když je nějaká situace, která mi ho připomene, tak vlastně pořád jsme jako ti ublížení. Ale vlastně, když se na tu situaci nebo na toho člověka podíváme jako z toho odstupu, tak vlastně bychom si ale museli přiznat, že tyjo, to byla skvělý lekce. A teď je na mě, jestli je vidím všechny takhle jako před sebou a můžu si něco dělat. A když to uvidím, tak už vlastně si musím něco dělat. Jako, tam už není cesta zpátky. A nebo to v tom prvním okamžiku zavřu a vrátím se zpátky do té role oběti. Protože to je takový jednodušší, že jo. Pořád můžeme na někoho brblat, že jo? Nebo na něco brblat. Ale... S tím přezí tu zodpovědnost za ten vlastní život. Právě. To jsem se chtěla jako ještě zeptat, další otázka, kterou bych vám ráda položila. Jak vnímáte právě jako životní krize? Ať je to prostě v osobním životě, nebo třeba i dejme tomu v tom biznisu, když tam asi máte hodně zkušeností jakoby s klienty, třeba že prostě najednou firma vzkvétá a najednou nějaký krach, nějaká krize. Nebo předpokládám, že někdo to třeba může vnímat jako, že to byl blesk z čistého nebe, ale takhle to asi nikdy nebývá. Že tam nějaký asi... Jaký s tím máte zkušenosti? Jak máte jako krizi v životě? K čemu je dobrá? Nebo je k něčemu dobrá? Tak já to asi vnímám tak, že to není přesně ten blesk čistého nebe. Že tomu předcházejí různé indicie, které nám můžou jakoby napovědět, že se něco děje jenom na nás vlastně zase, jestli to začneme nějak vnímat nebo ne. No, to už je potom takový velký upozornění, když už ta krize přijde. A to může být krize i zdravotní. Zlomí se mi noha tak, že budu na půl roku mimo dění, že jo. Teď jsem závislá na někom, aby mě někdo nosil, aby mě někdo umyl, donesl do vany, do schodu nebo něco. A tak myslím si, že to je vždycky příležitost se na tu věc podívat, ale v tom momentě, kdy ta krize je, tak tam jsme hodně v těch emocích. Není nutný se říct, Ježišmarja, já jsem v tom emocích, no tak já je odstřihnu. Jako projít tím, projít, jako, že to je, že to k tomu patří, ale vlastně zase nebýt tam v té roli té oběti. Jo? Jako mít tam za sebou nějaký něco, co mi říká, ale teď ty jsi to věděla, teď jsi to tušila, teď byly tyhle ty situace, které ti mohly napovědět, že se něco děje. Ale často samozřejmě tomu předchází naše nějaké strachy a obavy. Já jsem to někde četla, nevím kde, to bylo moc krásný, že vlastně cokoliv děláme, tak se rozhodujeme buď to z pozice strachu, anebo z pozice lásky. Když jsem to četla poprvé, jsem říkala, to je divný, protože tam teď máme ještě spoustu dalších emocí, že jo. Ale když jde člověk do hloubky, tak to ono to fakt takhle je. A já vím sama u sebe, že já mám hodně strachu, který mě nepouštějí dál. Že ty strachy mě vlastně brání vidět vlastně za ten horizont. A s tím strachem se souvisí nějaký jistoty. Jo. Tady to vidíte. Takhle se mi chechtá furt. To bylo zase téma předevčírem. Když jsme se bavili o jistotách a nějakých zárukách. No. Záruky na život. Záruky na život, no. To neexistuje. Tam pak... Jenom řekla mě, to je životní pojištění. Ano. No a pak vlastně to opravdu vypadá. Z toho vypadne nějaký to kouzlo, nějaký to tajemno, že když si to jistotu, tak vlastně no tak já se už bráním tomu životu. Vlastně těm změnám, který no, těm přijít. Změnám. A přitom ty změny třeba můžou být mnohem lepší, než co je teď.
No, jenom to vlastně dovolit, jenom si to dovolit. No, a zároveň a s tím zase souvisí zároveň i nějaká sebeláska, že? Což je takový jako dnes už možná by se dalo říct jako klišé, ale v tom je, myslím, že obrovská hloubka. Obzvlášť u žen, že ženy mají tendenci vlastně se obětovat v vozovkách ostatním, že mít na prvním místě ty ostatní a pečovat o ně a starat se, aby se jim dařilo dobře a pečovat o jejich blaho. Tak. A pak teprve někde jsou one sami. No. Tak usmíváte. Já se usmívám. Já jsem rád, že jsem se stal ke slovu. Tak ty musíš zarazit, no, víš, že o něm mluvím. To je v pořádku, to je v pořádku. Jak vidíme na krize? Jsem tady napsal poznámku. Ona je otázka, co to vlastně vůbec krize je, proč to vlastně nazýváme krize? My to máme tendenci nazývat podle mě krize, protože to vidíme jako něco nepříjemného, něco negativního, protože taková zvláštní utkvělá představa každého z nás v životě nebo většiny lidí, že vlastně život by měl být co možná jako nejvíc právě stabilní, jistý, s těmi zárukami. Z jednoho filmu, že na 5 let naplánováno dovolená v Jugoslávii a druhé dítě a auto. A v momentě, kdy vlastně v tom životě něco jinak, než máme pocit, že jako je v pořádku, tak to považujeme za vlastně nějaký špatný směr nebo špatný signál nebo případně jako krizi. A já si myslím, že krize, když už nastane krize, to, co nazýváme krizí většinou, tak je to přesně situace, která už nás má zalarmovat a má nám jasně říct, jdeš špatnou cestou. Protože krize, co se může stát? Nejčastěji krize bývá právě zdravotní, nějaký problém, komplikace, pak to bývá ve vztazích, to má třeba rozchod ve vztahu, anebo změna práce, nebo třeba vyhazov, nebo prostě něco potom krach firmy. Všechny tři zkušenosti mám. Ve všech třech oblastech si myslím, že jsem si prožil krize, velké krize. Proto si myslím, že jim mám o čem povídat právě a mám co předávat lidem a možná je třeba i varovat, že když vidí signály a vním, že by bylo dobré začít vnímat signály v tom životě, že nejdou tou správnou cestou, protože moje oblíbené téma syndromy hoření, i vlastně o tom budu mluvit na Alfestu. Protože sám jsem si tím prošel, vím, co to je, vím, co to znamená, vím, co to obnáší a jak se vlastně z toho pak dostat, to je velmi náročný proces. A chci říct, že vlastně to právě nevěnování se těm signálům, které vždycky dopředu dostáváte, znamená vlastně, že člověk nevěnuje pozornost sám sobě. Protože v momentě, kdy budu věnovat pozornost sám sobě, kdy si budu uvědomovat pocity, které mám a ty pocity budu si připouštět, jakože se něco děje, ať na tom zdravotním stavu nebo v té firmě, kde jsem, prostě nic se opravdu neděje ze dne na den. A když jsi vlastně říkala, že se jde rozhodují na základu emocí, strach nebo láska, to většinou lidé dělají až v momentě, kdy vlastně udělají někde první zkušenost a to je, že my častokrát jsme do těch změn dotlačení vlastně přes bolest. Že častokrát vlastně, až když právě přijde něco, co nás hodně bolí, tak nás to donutí něco změnit. A najednou vlastně zjistíme, že ono vlastně to nový není zase tak hrozný, ono vlastně možná je to lepší, než to, co bylo předtím. Ale častokrát vlastně ta neochota k té změně nebo si to přepustit, ta právě souvisí s těmi strachy, s tím, že dopředu si říkáme, to určitě dopadne špatně. Proč si to myslíme? No to je jednoduché, protože vlastně jsme doteďka mnohokrát jako prožili nějaké situace, které třeba nedopadly tak, jak my jsme si mysleli, že by měly dopadnout a označili jsme to za to, že to dopadlo špatně. Ale možná to právě dopadlo dobře, protože to dopadlo tak, jak to dopadlo. Ano. Nevím, někdo může říct, když měl autonehodu, že co na tom může být dobrého. A ono možná, když ta autonehoda byla taková, že jenom si odřel auto a někam kvůli tomu nedojel, tak třeba se mohlo stát ta situace, že kdyby tam býval dojel, tak tam by ho mohlo potkat něco mnohem horšího.
tam by mohla být ta nehoda taková, že by nepřežil, například. Ale my to v daný moment vnímáme jako Ježíš Maria, teď jsem nemohl jít do práce, mám tady auto, který jsem se někde odřel, nebo někdo na mě ťuknul, a vnímáme to jako něco špatného. A to je to naše posuzování, že vlastně máme neustále tendenci v životě posuzovat ty dané situace přes svůj filtr, přes své nějaké zkušenosti, které často bývají právě negativní. Jo, a když do toho ještě zavedeme, nebo když do toho zapojíme vliv právě z dětství, vliv toho, co říkali, jak žili naši rodiče, s kým jsem se potkal v minulých zaměstnáních, s kým jsem žil třeba v minulých vztazích a tak dále, tak vlastně v tom pak ztrácíme skutečně sami sebe. Jo. Takže jako krize si myslím, že je něco, co už je opravdu ta stopka, která nám jasně dává najevo, jako hele, tudy opravdu cesta jako nevede a teď se rozhodni, co dál. No, já musím teda taky potvrdit, mám taky podobnou zkušenost, takže v podstatě, kdyby člověk byl ochotný víc naslouchat tomu životu, tak to potom do těch bolestivých situací vůbec dojít nemusí. A věřím tomu, že bohužel, nebo bohu dík, to těžko posouzit, asi spousta lidí má podobnou zkušenost. Ale jak říkáte, podívat se na to z toho pohledu, že ten život je možná moudřejší než my a ví, co potřebujeme. Já jsem zase někde slyšela, že nemáme v životě to, co chceme, ale to, co potřebujeme. Mm-hmm. Takže to mm-hmm. mě přijde mm-hmm. vlastně to, o čem jste tady teďko mluvili. Mě k tomu ještě napadá vlastně, proč máme i ty strachy. Tak kdybych se vrátila zpátky ke vzdělávání, tak to vlastně s tím hodně souvisí, protože to klasické školství, jak neumí pracovat s chybou, tak vlastně ty děti už jsou vlastně od malinka učení k tomu, že chyba je špatná. Takže vlastně potom, když jdou tím životem, tak vlastně oni se tak strašně bojí dělat chybu, a já jsem to měla úplně stejně. Pro mě, jako když jsem byla v práci a teď já jsem třeba věděla, že jsem něco udělala špatně, tak ježiš, já jsem to vůbec nechtěla přiznat. Jo. A to mi bylo třeba 18, 19. A to jenom proto, protože já jsem byla tak vlastně jakoby vyklepaná z toho, abych při nějaký písemce nebo testu neudělala chybu. Protože co chyba, tak to o stupeň nižší známka, že jo. A pak se to prostě s tím člověkem tak jako veze, že vlastně jde do toho života takhle v vozovkách nevybaven a pak je překvapen, co vlastně se mu v té práci nebo v těch vztazích děje. A zase to potom předává těm dětem, že jo. Takže když i úkol je všechny máme věci, takové tak moudré pořekadlo, chyba mi se člověk učí. No právě, no. Kdyby a nedodržujeme to, že? Právě proto, že ten systém je tak opravdu špatně nastavený, že napíšete diktát a učitel hledá, co jste udělal špatně, místo aby se zaměřil na to, co člověk udělal dobře. No a já k těm chybám jenom ještě chci říct jednu věc právě, že to je to, s čím se já hodně setkávám, kdy vlastně často vlastně v tom podnikání, nebo když prostě lidé ke mně přicházejí a bavíme se, jak být lepší v tom, co dělají, tak vlastně často zjišťujeme právě to, že dostávám na všechno odpověď, ale to já neznám, já to neumím jako úplně tak dokonale, a co když to udělám špatně. A já se snažím každému říct a říkám, jako pro mě člověk, který dělá chyby, znamená, že něco dělá. V momentě ten, kdo chyby nedělá, je člověk, který nic nedělá prostě. Jako nedělat chyby není možný. Jako chyby děláme permanentně každý. Co je hloupé, je dělat pořád dokola tu samou jednu chybu. To jo, to je jako, tam bych řekl, že to není ta správná cesta. Ale jako dělat chyby vlastně znamená přijmout tu zodpovědnost a tu vlastně schopnost se sám za sebe rozhodnout a říct potom dobře, teď to nedopadlo to úplně asi, jak jsem třeba chtěl, a co můžu udělat pro to příště jinak a lépe. Jo. To je ta evoluce. Ale v momentě, kdy budu chtít mít všechno dokonalé, tak vlastně stojím na místě. Někam se nemohu posunout. Tak já moc děkuju. I když jsme teď zjistili, že chybovat, nebo to už to víme, že chybovat je lidské a v pořádku, tak věřím tomu, že neuděláte chybu, když přijdete na Altestiva. Protože jak Veronika, tak Petr tam budou tam v pátek 18. května. Veronika vlastně
ve 12 na besedě o vzdělávání, ve 2 bude mít vlastní přednášku na hradním sále a potom ještě v červeném stanu ženské téma nějaké, takže to se nechte překvapit, tam je vstup pouze pro ženy. A Petr bude od 16:30, také v pátek, v modrém sále, kde vlastně jeho přednáška se jmenuje Volání duše. Takže to bude to trochu o biznisu, ale bude to i o tom, o čem jsme se bavili dneska. Takže, protože ono to samozřejmě spolu souvisí. Takže vám ještě jednou moc chci poděkovat, že jste si na nás udělali čas a že jste se s náma podělili. Děkuju. A moc se těším na vaše vystoupení na protestu. Taky se těším. Děkuju. Na diváky.